Tady je výtah nahoru. Bude ohýnek. Ohníček, jojo. Tady je ohníček určitě. Aha, aby mě taky invadili, ne? Ejčete, já to třeba nechápu, jak to, že mě ještě nikdo neinvadnul? Co se děje? Co? Jušile! Z toho Harryho Pottera zmagořili úplně. I'll soon birth thee a new... The Death Stranding! No se post... Jakoby já doslova nemám potky. Já bych rád odešel, já se nedělal, že to bude boss fight, byla tam ta mlha. Tohle je scam, to je normální scam, nechci to hrát. Nechci to hrát, kontumačně se nechám zabít, ale... Lose all runes if ten to last side to... Jo. Ano. Ale počkej, já pak nebudu se pro ně moc vrátit. Já si myslím, že její síla tkví tady v těch dětech, takže když vyzabím ty děti, tak ona bude bezmocná. Aha. Právě na svoje děti zhodila lustr, takže jsou jí asi úplně úplně. Já! Ty vole, jak Anakin. Ne, aha. Ne, kliky ne, prosím. Ne, počkej, to je ještě horší. Dobrý den, děkuju za Risa. Děkuju za Risa. To byl dobrý, ty vole. Ježišmarja, tak to ne. To ne. Vypadám jako kulturista. Takže vypadám jako kulturista, ale nejsem kulturista, jo? Takže když jsi měl, jakoby nějakou mylnou domněnku, tak bych byl rád, kdyby vzal na vědomí, že opravdu kulturista nejsem. Měl bych na to čas, trávím podstatnou část svého volného času u počítače. Já ale furt nechápu, co tady mám dělat u tohohle bose. Prostě zabiju zpívající dítě. Ok, zabil jsem dítě, co je označený. Jinak nakřápl shield. Tak Borka je bez štítu. Padla, crashnula. Au. Au. Jo, takhle, jo, už to chápu. Oni-chan, I'm stuck. Má cenu zabít jenom ty, co zpívají, no. Kdo se tím musí hát, tak idiot. Do píči, fakt. Dneska je to fakt jak život kultury, ještě jenom hlas a... Jenom hlas a fyzická aktivita, aaaah! 10, moje s... Ohy, au. Hej, padá, padá. Jezdička. Počkej. Nice, let's go! Vlastně není všechno, že? Já si to myslel, ty vole, že boss fight by nebyl tak jednoduchý. And the majesty of the night she conjureth. Je to šlechtična, all right, no? To se kurva děje. To je skurvenej laser, vole! Okay, tohle jsou řízený střely, to je pohoda. Tohle je velká řízená střela. Tohle je série dalších řízených střel. Vlastně když spamuju roll, tak se to dá. Teda ty střely jsou docela... To dělá. Ona udělala měsíc. A ten měsíc jde ke mně. Ten měsíc jde! Dobrý. OK, jdu na ňu, vole. Prostě vám šotne. Zase. Proč vývojářům v dnešní době přijde tak strašně zábavný, vole, někoho one-shotnout? Já si myslím, vole. Myslím. Ok, teďka vykásí ten laser. Hodí mi spear. Nope. Děláš si prdel! Kurva! Fuck
už do p***y. Roluji jak d***l. Non-stop prostě. A stejně mě ta k***a hitne. Prosím, já si to zasloužím. Já si to zasloužím. Dík, tohle jsem si zasloužil. Jsem k***a domyslel tohleto. Jak já si dáme jídlo o 10:30 večer. Jo, dáme si dobrůdku. Kinder Pingví o 10:30 večer. Já jsem koupil myšce, ale tak když jí řeknu, že mi to padlo v kole smrti, tak to pochopí. Že ten boss má tři fáze, XD, GLHF, ne, běž do prdele. Na mě spadne lustrno, Ty vole, ukončete to už dneska někdo. Padlo nic, vypadá to, že padne ještě něco lepšího zase, ale nic, no. Jako Kinder Pingví, tam jsou ještě tři. Ne! Můžete prostě držet píču! Dobrý, padlo to, vidíte to, je to legit. Dělá. Co to je do p***y? Nechoď ke mně! Běž do hajzlu! Aha, dobrý, on to zdechne po chvíli, fajn. Dobře. Nice. Zastav se, prosím. To není prdel, okej, okay, dobrý. Další alkohol, jo. Navrhuji ubrat víc životů, než ona tobě. Aha, tak nad tím jsem teda nezapřemýšlel nad touto strategií. To by možná mohlo mít větší pravděpodobnost, že uspěje. Děkuji ti moc, příteli. Já jsem na toho panáka, sorry, na zdraví. Ha, a teď vyvolává tu sračku. Teď se zdrhneme, samony mají omezenou dobu. Už nevyprchávaj. Ježíš, ale nechci si myslet něco lepšího, to je tak jednoduché. Tohle je ta třetí fáze, že prostě vyvolá p***ního draka. Za co? Co jsem komu udělal, že mě takhle týráš? Ale brý, zmizel, pohoda. Co tam ještě furt můžeš přestat? Můžeš přestat samonovat, ty p***o. Já se tady snažím konzervovat od ty. Kdo ti dovolil furt spamovat samony, to se doslova nesmí. Easy. Počkej, ale co to je za sračku tohle? Už na mě mobku, která má vyloženě, která je na 7 hitů a když si ji snažím uhitovat, tak na mě pošle laser, co mě one-shotne. Prostě na ní napěhnu a rašnuju a rozsekám je, je mi to jedno. To kým mě one-shotujou, kde může být problém. Hej, ale já bych strašně rád šel farmit. Jenže vy budete brečet ještě víc, když odsaď odejdu. Budete řvat, jaká jsem pusy a že jsem lama, že doslova ty vole mám dostatečný level. Zase jsem se nechal hitnout. Víte co, jdu pryč, prcám tady na to. Prcám to! Let's go. Rozdává peníze, protože si zasloužím ještě přijít o peníze. To ne, ale tak jo. Pavláte jo, děkuji mnohokrát. Děkuji za dalších 5 sabů. Tady tam máte nějaký kolo štěstěné nebo co? No, pro tebe, leda. Já jsem si to dal pryč, abych neměl od Bula spoilery. Ragnaroku. Já jsem teda udělal nulovej progres. Zabil jsem toho minibose, to je progres aspoň. Je dobrý pro... Ne! Jo, ne, já nevím! Okay.